Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 1, cvičení 5, přečteme si zadání. Prohlédněte si grafické znázornění příkladu. Příklad porovnejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Ve škole se prováděl průzkum, kolik žáků nosí do školy telefon. Výsledky průzkumu jsou znázorněny na obrázku. Je více žáků, kteří do školy nosí telefon? To je zajímavé. Jdeme se podívat na obrázek a jdeme zjistit, jak dopadl průzkum. Nosí 10, 20, 30, 40, 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 49 žáků do školy nosí telefon, nenosí. 10, 20, 30, 40, 50, 51 žák, 51. Takže, co my máme? my máme? My to musíme porovnat. Čili napíšu si ta čísla dál od sebe, aby se mě znaménko větší, menší nebo rovná se tam vešlo mezi ta čísla a porovnávám 49, 51. Vím, že nejdřív mám porovnat desítky, takže tady jich je. Tady jsou 4, čtyři, 40, tady jich je 5, 50, takže automaticky vím, že 50 je více než 40, čili 49 je méně než 51. A já už jsem zapomněl, co bylo v otázce, je více žáků, kteří do školy nosí telefon, není. Ne, měkká Ní na měkké i. Není, to by byla krátká odpověď. Ale také může být takhle krátká věta. Ještě to trošku rozepíšeme. Do školy, do školy, školy, jak se píše školy, jaké i. Podívám se nahoru, to je pojená pověda. Do školy, tvrdé i. Do školy, Nezapomenu, našel do školy, do školy, nosí, nosí, jak se píše, nosí. Kam se podívám? Kde to má? Mám to dobře napsáno. Tady nosí, měkké dlouhé i, telefon, tele, telefon, Méně, N s háčkem, žáků. Ž, A, K, U. žáku dlouhé U, na konci slova s kroužkem. Na konci věty, oznamovací tečka. Tak, není to pravda, že nosí více, nosí méně žáků do školy telefon. Tak, to jsme vyřídili, tenhle průzkum. Vyskoumali, no a jak je to u vás? Jak je to u vás ve třídě? Jak je to u vás ve škole? Zjistěte to, porovnejte to.